Slavnostní večer oslav jubila partnerství mezi městy Bor a Plejštejn proběhl v sobotu 24. listopadu ve městě Plejštejn. Starosta města Bor Petr Myslivec si slavnostní večer velmi užíval, byl totiž již u vzniku tohoto partnerství. Tak je to 15. výročí, 15. jubileum a vlastně jsem od prvopočátku, byť jsem nepodepisoval tu smlouvu, tak už před těmi 15 lety jsem byl radním. A vlastně byl jsem při tom, kdy starostové, bývalí starostové František Podlipský a Hans Walbrun podepisovali vlastně partnerskou dohodu. Oslavy byly zahájeny v 17 hodin děkovnou mší v městském kostele svatého Zikmunda a pokračovali v hostinci Stahlbachhofner. Tak na programu, samozřejmě po oficialitách, tak je vystoupení dětí zde ze základní školy, z Plejštejnu. Pak tam má i svůj vstup naše skupina historického tance Mericie sboru, kterou jsme přivezli. Je zde pěvecký sbor z Plejštejnu a samozřejmě hraje i městská kapela. Plánujeme, nebo to oficiální ukončení plánováno na 23. hodinu a po té večeři bude ještě znova vystupovat městský pěvecký sbor a potom bude mít vystoupení i naše skupině Mericia s nějakým překvapením, takže se necháme překvapit. Spolupráce mezi městy je velmi rozmanitá. Jedná se o společenské, kulturní, vzdělávací a náboženské akce či pouze přátelská setkání v průběhu celého roku. Spolupráci hodnotím velmi dobře. Probíhá již 15 let a probíhá opravdu na všech úrovních. Jak na úrovni města, tak na úrovni kulturní či například náboženské. Spolupráci hodnotím velmi dobře a velmi si ji vážím. Spolupráci s panem starostou Myslivcem i dalšími. Pro město Bor je právě partnerství s městem Plejštejn nejdelším partnerstvím, které město má. Partnerství máme ještě jednou zavřeno, je to s obcí Werberg Keblic, to je v letošním roce osmileté, ale jak říkám, je to osmileté, takže je kratší. Slavnostní večer si hosté i zástupci měst velmi užívali a starosta města Bor byl s oslavami velmi spokojený. No, já jsem velmi spokojený, hodně lidí přišlo. Je to o té zábavě, komunikovat mezi sebou, naučit se i ten cizí jazyk, protože na tom to vždycky zkrátka stojí a leží a to věřím, že se nám podaří.